pátek ve 14 hodin začalo ve 27 volebních obvodech klání o křesla senátorů. Volby do Senátu znamenají dvakrát více práce pro volební komise. Jejich členové totiž 17. a 18. října musí ohlídat průběh druhého kola těchto voleb. Třeba i tady, v základní škole Merhautova v Brně. Tady v té škole jsou vlastně to rozdělené na ty volební okresky a jsou tady vlastně 4 volební komise. Takže komise má u nás 9 členů plus zapisovatelka, máme tam předsedu a místopředsedu. Takže předseda vlastně všechno hlídá, řídí a místopředseda je vlastně zástupce, kdyby náhodou se něco dělo, tak může zastoupit místopředsedy. Co si myslíte o volební účasti v tomhle druhém kole? Ta bude hodně nízká. V prvním kole senátních voleb dosáhla účast voličů pro obvod Brno-město 43%. Podle dostupných statistik je účast v druhém kole v drtivé většině nižší. My jsme měli stěží 30%, takže já si myslím, že teďka maximálně 25%, víc určitě nebude. Podle studenta politologie Jana Davida je důvodu neúčastí u voleb víc. Myslím, že hlavním důvodem, proč je volební účast u druhého kola senátních voleb tak nízká, souvisí s tím, že většinou je první kolo spojováno s nějakými jinými volbami, tak jako to bylo teď u komunálních voleb. Velký důvod v tom je i to, že lidé u nás senátu nevěří, myslí si, že je nesmyslný, vůbec nerozumí tomu, jak funguje a proč funguje. Doba sčítání hlasů se odvíjí podle počtu lidí, kteří vhodí do urny svůj hlas. Tak vždycky je to o těch lidech, jak to jde, jak se to zorganizuje, jestli ty lidé už tady byli nebo nebyli, jestli to znají. Minulé kolo jsme sčítali asi 3 hodiny, nebo 3,5 hodiny. Během první půl hodiny druhého kola senátních voleb sem do této volební místnosti přišli pouze 4 lidé. Podle volební komise budou hlasy sečteny zítra ve 4 hodiny odpoledne. Pro Muni TV a TV Stisk Jakub Vácha.